tohle tam má Biblí vlastně vedle, stojí na tomhle městě. Tady takhle tak, vedle přes takhle se kváze. No, šipko na scénu. Já vidím. Dovolte, abych vám představila soubor Kostřáně z polského města Střegomy. Nedivte se, že držím tak krásně pod ruku toho chlapa, protože on je tak krásně mladý a je vynikající muzikant. V mém věku je to strašně příjemné. Dovolte mi, pane, ano? Proše šedl podpořadkovat svůj muzikluk i já mezi čaše. Zapoznám by zub s městem Střegom. Děkuji upřejmě. No jo, tak já to si vyjímavé, jsem tam. Dovolte, abych vás trochu seznámila s městem Střegom, protože na dnešním festivalu je to trošičku takové zvláštní setkání měst. V minulém roce na pozvání střegomského starosty zástupce města a zástupce festivalu byli v městě Střegomy na mezinárodním festivalu, folklorním festivalu. A jak jinak to mezi folkloristy chodí, zatančíte, zahrajete, zaspíváte, dáte si skleničku a řeknete si, ale to by bylo perfektní, kdybychom se mohli takhle vzájemně navštívit. A takhle to vzniklo. Polský soubor Kostřaně přijel do Mělníka a v srpnu Jarošovci a Jarušáček pojedou do Střegomy na jejich mezinárodní festival. Určitě začátek vynikajících kontaktů nejenom mezi folklorními soubory, ale i mezi městy, protože společně se souborem přijel i šéf rady města Střegomy a zástupce starosty a věříme, že bude podepsána dohoda, která nezůstane jenom na papíře, která bude naplňována i dalšími výměnami zkušeností, protože nevím, jestli tady je pan Metzenhauser, možná, že někdo zrovna jezdí na koni, ale my tady máme vynikající jezdecký klub a pořádáme závody a ve Střegomy rovněž. A my tady máme judisty a Střegomy má rovněž. A mají tam i, jak se jmenují ty kluby, jak si kopají do těch balonů, co jsme to prohráli, to 4-1, jo, fotbal. Jo, takže fotbalové družiny, mládeže a mají zájem, abychom rovněž tady se vzájemně navštěvovali a přemýšleli a předávali si zkušenosti, jak vzít ty peníze téhle ekonomicky těžké situaci na to všechno, aby ty děti měly ty podmínky. Takže to je zvláštnost polského folklorního souboru Kostřaně ze Střegomy. A jdeme na to! Ta-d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 a-
Thank you.
Kubilovský, předat tady Pepeček na upomínku, že jste tady tancovali a abyste dobře vzpomínali na město Mělný. Děkujeme. Soubor Jarošovci je jedním z nejdéle působících souborů na české folklorní scéně. Byl založen v roce 1949. A za celou dobu své existence jim prošlo mnoho generací členů. Soubor převážně zpracovává lidové písně, tance a zvyky z Mělnicka, Polabí či jižních Čech. Soubor je spolupořadatelem folklorního festivalu Mělnický rkoč. Dále se účastní mnoha akcí. Během roku je zpět s kulturním životem na Mělníku. Letos spolu folklorní soubor Jarošáči po delší době opět vyrazí do ciziny. Soubor Jarošovci!